Teď se podíváme na to, jak už si nekoupujete levný Windows notebooky. Jak víme, vyšel nový MacBook Neo a my si uděláme reakci od Rodelna na jeho video o právě tomhle MacBooku Neo. Já jistě víte, já jsem velký fanoušek Apple, kámo, používám Maca už jako... Real, já jsem fanoušek Apple, protože myslím hrozně nevíc, jako jsem, jinak já mám jinak Samsung, ale jakože v Apple chci být taky, ale jinak jsem fanoušek obecně všech, jako jo. několik let a pracuje se mi na něm velmi dobře. Bude o mém iPhoneu bude i video. A vždycky, když jsem viděl levný Windowsácký laptopy, tak jsem maximálně byl nasraný, jak se sekali. Kámo, to vždycky byly, já nevím, notebooky 15, do těch 20 tisíc, tak byly takový, jako že ten Windows je prostě extrémně, kámo, zpomaloval. Nebylo to tak plynulý, sekalo se to, i když to na papíru mělo hardware, který je docela v pohodě. Apple teďkonc představil nový zařízení, který se jmenuje MacBook Neo. A ty vole, kamo, už se dneska se podle mě nevyplatí koupit Windows notebook. Jo, prostě, já... Jako souhlasím, když nesouhlasím, i když souhlasím, protože furt, že Apple má super nevýhody, ale za mě Apple je prostě úžasný. Prostě, ano, nás to nekazuje to nic, ale prostě funguje to. A to je za mě ta úžasná věc, to Apple prostě funguje to. Ten Windows prostě se musí mradu sraček. A ten Apple koupíte, funguje to. Jo, a upřímně ty výhody toho Windowsu jsou... Výhody Windowsu jsou asi to, že hry. To jsou asi nějaký hlavní výhody, jinak upřímně jsem full Mac, jako. Kdyby se na Macu hrát normální hry, na Macu prostě, nebo... Já bych chtěl i Linux, ale to je takový, že nejenom, že ty online hry, že? Myslím si, že to tak je, prostě. Ale MacBook Neo vás vyjde na 16 000. A představte si, že pokud máte student, tak máte o $100 slevu. To znamená nějakých 2500 korun. To znamená, že máte nějakých 13 000. To je hodně dobrý. 990 korun. Ta základní verze. Pokud jste student, jo, tak je to ještě levnější, protože pro studenty ta základní verze vyjde na 14 290 korun, kámo. Kámo, to je dobrý, fakt jako upřímně. To byla tolik, o 4000 stál byl další můj notebook, jako, a podle mě zvládl ten Mac, zvládl ještě víc než ten můj podle mě notebook, podle mě, jako jo. Což jakože, pičo, prostě jako, proč jsem nemohl koupit ten MacBook. Protože už jsem si koupil MacBook, protože s tím ani je fajn, co jsi šel, jo. Já bych měl stejně plačit, že nebudu hrát tyhle na PlayStation, budu na stream, já právě na ty pičovinky, že upřímně, no že jsem koupil ten notebook, upřímně jsem koupil ten MacBook, upřímně, že jsem koupil MacBook, upřímně, jako jo, no. Čau Sebo, čau. Ale upřímně, jako, za 17 000, korty, i teď ty ramány a tak dále, kam, tak to je skvělé. A to je jako totální no-brainer. Jako za tuhle tu cenu, to je neskutečný zařízení. Samozřejmě, nemá to v sobě, kámo, M1 čip, který, nebo třeba M2, M4, něco takového. Má to v sobě čip, který se jmenuje A18 Pro. Mě bylo zajímavé, o kolik je výkonnější ten oproti M1, tam se četá. Co je výkonnější čip? A18 Pro nebo M1? A o kolik? Ještě mi zajímalo, jako. Zněl výkon obecně, Apple A18 Pro, Apple dost podobné, asi od... Ty píšťalo, kámo. Chápete, tady ten mobilový čip, jo. Bro, ale však za mě to je mega dobrá cena, jsem byl překvapený, já si ho koupím. Už jako jo, je fajn, jo, ale to bych asi přesně nedoporučil, ale jo, je to tvoje věc, ale já bych to přesně nedoporučil, jako čemu by ti bylo, to je ta věc, jakože, já bych si to taky rád mega koupil, ale mě by byl třeba pěkný hovno, jako upřímně, já mám, že já ho nepotřebuji, a navíc, věc, asi co by mě srala na tom, je prostě, že to nemá OLED, protože já prostě miluji ten notebook OLED, protože se na tom je skvělý, prostě na tom se videa. A výkonový, jednovlákonový, vícevlákonový, ok, multicore. Ok, že výkonně rychle v krátkých úlohách, trochu silnější v dlouhodobé zátěži, ok, tak zase na vás záleží, ale jako to je špatný. Je to čip z iPhoneu 16. A to je taková věc, prostě to je čip iPhone 16, chápete, jako to je prostě crazy, ne, že prostě iPhone je výkonnější než MacBook, když chápete vyšel. No a ještě počkej, mám jednu otázku. Jak čem jako výkonnější? Asku, bavilo tě World of Tanks? Ne, nebo ok, bavilo mě, ale nechci, kamo.
Ten byl ten tak oblíbený, oh my gosh. Z iPhoneu 16 Pro, abych byl specifický. Jo. Ale kvůli tomu, že to je novější architektura. Tak když se podíváme tady na srovnání výkonu v Geekbench, Ale co se mi líbí to, že ty Apple sjednotil ty čipy, že už to není jako že A13 nebo A14, ale že to je prostě A16 a A16 prostě se mi moc líbí. tak můžeme vidět, že A18 Pro je v nějakých ohledech rychlejší, Jako je, on docela jako je fakt jako dobrý. no prakticky ve všech, než M1, Kámo, to je dokonce někde i než M2 A jo, kámo, to je dobrý. a někde, no a na M4 to nemá, co na to koukám, jo, ale Tak to se dá čekat. Bro, mu ani nechám reklamu. Mě ta hra celkom zaujímala, bro, to skipne. Bro, někam ta hra... se podívej na World of Tanks, kámo, prostě já jsem to hru hrál. je to poměrně výkonný čip, je to prostě výkonnější než M1 ve výsledku, což je jako velmi v pohodě. Samozřejmě tenhle ten notebook nemá žádný jako Touch ID nebo něco takového, je to fakt To by mě už se chybělo, takže je to úžasná věc, protože mi dáte boom a máte, nebo aspoň vy tam máte Face ID, jako ale kápu, musí páčit kvůli těm rámkám, chápu. úplně jako basic, nemá to ani Ale reaguje, ne? Nebo, ach jo. Co? MagSafe, což znamená, že máte takovouhle magnetickou nabíječku. Tam ještě žádný nechybí, to je taková věc, jako co mi baká taková i useless, ale jako, hele, chápu, mě by určitě jako chápu, prosím, že třeba chybět, ale taková ta věc, co plně by jste ještě jako nějaký ten Face ID nebo jako Touch ID, no, upřímně. Že když třeba zakopnete o kabel, tak ten A tak chápu, když máte Apple Watch, tak, anebo iPhone, tak to už jako je taky useless taky, no. kabel vyletí. Tenhle ten notebook má prostě klasicky Cčko. Taky. Jo? Další věc. Na papíru to možná nezní úplně Ale za ně tam jsem upřímně mohl aspoň jedno Cčko navíc, nebo tam dát třeba SD card slot, jako jo, to by za mě asi bylo něco taky lepší, ale to už bych asi chtěl moc. tak jako perfektně, ale má to základ prostě 8 GB ramek. Což pokud používáte Maca a tenhle ten notebook není určený prostě na střih videa, Photoshop, náročnou ale takhle, to bych asi nekoupil, práci, náročný hraní her, tak vám těch 8 GB bude stačit. Na Macu to prostě stačí. Pokud I tam vlastně, a kdy byl jako, nestopuj to, i tam vlastně jako, je to reakce, tak si vyjde full video. Ale mě by zajímalo, jako, jestli tam je fakt vyměnitelná rámka, jako bylo u Mac Mini, to by bylo vlastně hodně cool, jako to bylo za mě jako, že aspoň, že máš moc OP, to je plně asi Mac neudělal. chcete samozřejmě dělat nějakou náročnější Budu to stopovat furt. práci. Já tady na tom MacBooku mám 16 GB ramek, nikdy jsem to prakticky nevyčerpal. Na mém Mac Studio mám 36 GB ramek a opět nikdy jsem to při mojí práci nevyčerpal. Prostě takovýhle výkon já jako úplně extrémně nepotřebuju, jo, abych potřeboval kamo 128 terabajtů ramek a podobně. Takže jakoby ta ramka na papíru může působit nedostatečně, ale tenhle ten notebook je prostě cílený na studenty. Je cílený na úplně basic práci na počítači, na nějaký tabulky, dokumenty, prezentace, koukání na videa, koukání na filmy, psaní. Na tohle je to Upřímně takový notebook jsem si upřímně třeba koupil na střední, ale, anebo spíš nekoupil, protože já bych chtěl asi na filmařinu, nebo, teď ne, já na vysokou si na filmařinu, a obecně člověk dáme tu tvorbu a tak dále, takže jsem se super nekoupil, jo, protože prostě chápete, asi tam to, jak říkáš, tam asi nejlepší nebudou, jo, a tož by bylo za nás taky dost mínus, jako jo, ale jako upřímně, pokud fakt jste jako, že student, jako fakt za mě fakt jste jako, ten člověk, prostě nejlepší člověk, třeba jako otec, tam student, nebo jako moje máma, kamo, to je úžasný Apple, no, takže chápu, tím většinou náročně stačí i tablet, jako jo, jako, ale tak, chápete, 14 000, nebo 14 000 jako student, jako banger. určený a na tohle je to podle mě ten nejlepší stroj, který si momentálně teď prostě můžete koupit, jo. Prostě to tak je, kámo. Samozřejmě je tam i pár nevýhod, jo. Neo má menší displej s tlustými rámečky ohledně MacBooku Air. Je taky o něco menší celkově, tlustší, ale váží prakticky stejně jako Airy, nemá podsvícenou klávesnici ani trackpad s haptickou vodou. To by mě sralo, to prostě klávesnice za mě věc, která miluji na všem Windows notebooku, ale se kým sere, když to s tím až zavoláme, ale kým sere, protože ona se prostě furt vypíná, ona se, když si zapnu, tak si vypla, když si nechci, aby zapla, tak taky zapláš, jo, no. A prostě už si mě tam, prostě tam mi hrozně chyběla, protože já prostě když třeba píšu scénáře, třeba když píšu scénář třeba na film, tak prostě píšu v noci, opravdu to takový náladu, že jo, a prostě to
prostě bych to neviděl, na to bych se zase na to neviděl. Musím dát mod mamka úplně neslyšela. Já jsem slyšel sám sebe, ale jsem neřebal. Prostě chápete, prostě to bylo hrozná výhoda, protože ta pozice na klávesnice. Nezvou. Touch ID je za příplatek jenom v té 512 GB verzi. Ta základní verze má 256 GB SSDčko. 200, to je pohled, tam je taky v pohodě, jestli jako byte si, tak prostě to flašku, no. Externí monitor může mít maximální rozlišení 4K při 60 Hz a nepřipojíte k tomu ani pohodě. Studio Display. Chybí Thunderbolt, je tam jenom pomalejší USB 3.2 a USB 2.0. Nabíjecí adaptér taky není v balení, ale to už prakticky dneska neplatí Kámo, prostě Apple. pro žádný MacBook, jestli se nepletu. No, neplatí. Tady u tohoto v balení taky nebylo. Má trošičku slabší reproduktory, nepodporuje vysokoimpedenční sluchátka a na připojených AirPodech nebude mít prostorový zvuk. Zase na druhou stranu MacBook Air může mít víc ramek než 8 GB, pokud byste si to chtěli přizpůsobit. U toho MacBooku Neo to přizpůsobit nejde. Takže je tam pár jako... To je fakt zajímavé, jako jo. Ten dám Apple Strap. Apple. Jak vypadá hodně, mě se to hrozně líbí, ta zelená, ona vypadá no ta lime, mě se to hrozně líbí, vypadá hrozně hezky, jako. Já říkám citronová, mi se hrozně líbí, ukážu, přeobjednat. Ale jak se nemá kolik stojí, protože, ale jsem rád, protože vydal taky pro studenty, MacBook Air, kolik je MacBook Air vlastně? 30 000. Jo, tak to je jak polovina ceny, že jo, tak to je Neví, co lidi na internetu kritizujou docela hodně, je samozřejmě, kámo, USB 2.0, což jako na dnešní rok je teda jako slušný bizar, je to jako hodně pomalý, ale tady si myslím, že prostě chtěli ještě trošičku víc ušetřit, tak tam nedali... Tak asi nebo těm ramkám, že jo. Úplně tu největší Mně se líbí ta růžová, jsem divný, hele upřímně, jako mě ta růžová byla hrozně taková vyblitá za mě, jako počkej, já si říkám už otevřený. Já jsem ta růžová taková hrozně vyblitá. Že mám teda přeobjednat teda. Jsem taková hrozně vyblitá ta růžová, no, ona taková hrozně, nevím, jako radši bych takový víc barevnější, třeba jako jsou ty iPady, a tady tam mi se právě líbí, teď taková barevnější právě. Nebo ta černá právě, dobře. Indigo, no. Nebo že tady ta bílá, jo, tady ta širá, tady taková žrufajzacká. Ani ne. Je taková vyblitá hrozně tmavá, mi se to vůbec nelíbí právě vůbec, jako. Myslím, že má Touch ID, to je prostě klasika, no. Tady máš ten zamykací, že jo. Palbu a pokud si k tomu člověk připojí myš, klávesnici, něco takhle úplně basic, tak nepotřebuje USB 3.0 a na tomu stačí USB 2.0. Takže jakoby Android... Tak něco napadlo, kdybyste měli 3 USB, to by bylo skvělé příklad, potom připojujete myš, klávesnici a ještě nějaký třeba nějakou navíc třeba nějaký dock, nebo jako prostě věc navíc třeba. Za mě jsou ideální 3, ne 2, jak tam dělá Apple. Standable. Já nevím vlastně, protože má se USBček. Já jsem má těm fakt jenom 2. Já jsem ti neposlouchal, jsem neříkal těm USBčkama. Tady v těch stranách. Jo, mám 2. Teď pak SSD, to je prostě jen repirák, jako 2 to je málo. Je to škoda. Mně se to podobá, keď máš iPad a připojíš tu Magic Keyboard. Jo, to mi jaký napalo hrozně, to mi jaký hrozně připomíná ten prostě iPad obecně jako. Jako, ale to mi jak blíž, takový iPad prostě, ale že jo MacBook, takže má ty lepší funkce, což je fakt slušný za mě jako jo. Že to tam není rychlejší, ale prostě bohužel nedá se nic dělat, ale na klávesnici myš to stačí. Zase s tím, že to je postavený na novější architektuře, tak třeba MacBook Neo má jasnější displej, má lepší webkameru a mikrofon, Wi-Fi je s podporou 6 GHz pásma, anebo má i hardwareovou vlastně bylo jedno mého mám si ještě 4 nebo 5. podporu videoformátu ProRes RAW a AV1. Což je prostě skvělý. Že kámo, jako, hele, a jsou i hezký. Apple k tomu vydal hrozně hezký barvičky, kámo. No, počkej, ta růžová není hezká. Najdu. Jakože pokud máte rádi prostě, kámo, hezký barvičky vašeho zařízení, do iPadu, jako než tady to jako jo. Tak tady máte prostě na výběr ze 4 barev, máme stříbrnou krásnou barvu. To je hezká, potom máme takovou ruměnou barvu. Ne. Což úplně nevím, taková růžová, nevím, kámo, prostě barva rum. Potom máme citrusově žlutou, která taky vypadá teda jako to jsem se hrozně hodila. Velmi hezky.
a pak máme barvu indigo, takovou Jo, to je hezká, temně no. modrou, To je jako se jsou líbí. vlastně ty nový Ale by se mi asi líbila jako asi ta bílá, to je jako asi nejlepší, no. iPhony. Jo, tady ze zadu, vlastně je to úplně ta identická barva. Okay. Ten MacBook je prostě fakt jako mega hezký a líbí Já bych třeba chtěl hrozně, aby prostě fakt ty všechny jako produkty slaďovala, protože fakt, kdyby byly prostě, že jaký by vyšly iPhony barevně, to by vyšly MacBooky, iPad a tak dále, chápete, že by prostě fakt slaďoval ty produkty, by se mi hrozně líbilo, ale prostě to asi, chci asi moc po té firmě. se mi. Prostě na takovou tu úplně basic práci, to je totální bomba. Kdybyste si k tomu chtěli upgradenout právě ten Touch ID plus větší SSDčko, 512 Nikdo je GB, asi nejlepší, já. Myslím, že by ta bílá asi, protože jsem asi, prostě já jsem prostě obecně ty bílý, mi se prostě hrozně líbí bílá. Jinak bych asi ta tmavě zelenou, to by jsem byl jakože take my money, bro. Jo, ale jakože, jo, ne, páš mě tady, to je taková ta nejlepší. Já jsem než ta růžová, už jsem tady nevím, jaká nejhorší. Potom je ta černá, potom je zelená, ta nejlepší prostě bílá. tak vás to vyjde na 20 000, citrusová. což je furt podle mě docela dobrá cena. Jo? Ta základní verze má 256 GB SSDčko. Pokud na tom děláte ty věci, na které je to určený, textáky, prezentace, psaní, koukání na videa, koukání na nějaký Netflix a tak podobně, tak to dostačuje. Pokud na tom chcete upravovat třeba fotky, stříhat videa, tak vám 256 GB prostě stačit nebude. Jo, maximálně si můžete dokoupit k tomu externí SSDčko a mít do Hele, já připojení sám přes... poslední dobu, že Apple jde hrozně do toho budget jako světa, prepete jo, vydali, to je nový MacBook, že jo, vydali, že jo, teď, to, jak jsem říkal, prostě konkurence by ten Photoshop, že jo, ty věci, prostě ten pás, že jo, kdy prostě třeba to je ultra levný, jako za mě, ultra levný, jako na Apple, jako jo. A obecně ty iPhone, jako jsou, nebo iPhone Ečko jsou taky diskutabilní, jsou levný, jo, ty tam úplně levný nejsou, jako jo, to jsou taky věci. Ale obecně kápete nejde víc, takže je to Apple to sedme tu levnější, nezdá se vám to. Přes Cčko. To je Jo, už je taková to jako. jedna věc, kámo, no. Ale prostě já nevím, jestli se vůbec fakt v dnešní době... Byl by už kdyby vydali třeba AirPody SE, ale to podle mě nevydaj. Je to jisté jako, kámo, taky jsem byl úplně, že what the fuck, to je to samý, kámo, to má jenom, co to má, je MagSafe a je chip, kámo. Jinak je to stejný, jako určitě, ale jako stejně, ale tak jako chápu to, co bys po nich chtěl, kámo, co bys po nich chtěl, kámo, víc, chápeš, jinýho, co tam měl být jinýho, chápeš, to je jako, že ne, chápu, no. Vyplatí si koupit prostě levnej Windowsový laptop. Kamo, já si myslím, že asi ne, protože jako Apple tady do toho dal hodně a s tím, jak se všechno prostě zdražuje, kamo, všude paměti stojí úplně totální rakety, SSDčka stojí totální rakety, tak Podle Apple mě by Apple měl vydávat tak obecně třeba iPhone, obecně všechny firmy to nějak měly dělat jednou za 3 roky, jako za mě, opravdu, jo. Za prvé, nejste přeocení, za druhé, stejně prostě lidi si třeba kupují prostě, stejně lidi kupují mobil jednou za 3 roky, nebo za 2, jo, nový mobil, že jo. A taky, pro mě tam byl nejvíc změn a bylo to tam o něco lepší. tady dropnul MacBook Neo, což je prostě nejlevnější MacBook ever. Už tam mohli dát i ten den, ale kámo, jako zase musím uvědomit, že to by bylo takové drahý, jo, to je první věc. A druhá věc, jako prostě, je to furt ta budget, furt je to ta budget míra a ten Dynamic Island si podle mě snaží se dát do těch dražších, podle mě verzí, takže podle mě proto tam jako nedali, no. Jo, nejlevnější MacBook ever a pro studenty je za 14 000. Podle tam ten Dynamic Island dali, protože furt to oddělili od té právě té prémiový, jako ty prémiový, prostě jakože z toho segmentu. To je insane cena za nový zařízení. Samozřejmě stále se dá koupit z druhé ruky. Jo, MacBook Air si můžete koupit z druhé ruky i klidně za 12 000. No, ale prostě za nový zařízení, to je prostě skvělý, kámo. A ještě k tomu je to prostě čip z iPhoneu, který je ale fakt výkonný, kámo. Bylo by cool, kdybyste tam mohli třeba pomoct jak hrát nějaký hry, jako že byste fakt sem, že byste tady podporoval Apple, jako že by třeba, mě by se hrozně líbilo, kdyby třeba Apple udělal nějakou stránku, jako aplikaci, jo, která by právě byla služná právě ty třeba starší nebo méně výkonný MacBooky. A byl by tam třeba hry prostě méně výkonný, třeba právě který by jako právě pomohlo právě a různé ty právě věci, právě které by nahrazovaly ty komplikovanější, právě třeba MacBooky, to by bylo hrozně cool. Extrém. Na jedno nabití to tady podle... Oh yeah, ten pokud se mi hrozně líbí upřímně, takový vinyly, jsem si říkal, jsem třeba někam semhle, to tady, takhle bych si říkal třeba dát. Apple vydrží 16 hodin, co... To je dobrý as fuck! Kámo, můj vydrží nějaký jen 10 nebo 11, kámo, to je tak dobrý. Není úplně málo, ale není to samozřejmě ani tolik, jako třeba máte u MacBooku Pro, ale je to podle mě jakoby dostačující. Apple s tímhletím představením představil nějaký další věci, představili iPhone 17e, což je prostě zase opět nějaký levnější, základnější iPhone. Potom představili novej Studio Display a Studio Display XDR, který mě
docela zklamal, kámo. Jo, nový studio display, já používám ten první studio display. Crazy, že mobil je výkonnější jako počítač. No to je crazy, no. Notebook jako, chápu, no, mobil to je crazy, no, to je hodně hustý, že třeba, to je hustý, tady ta malá krabička je výkonnější než počítač, který byl dříve, musel si ho dát přes celou, chápeš, který by zabíjel celý pokoj, tak tady to, tak ten výkonnější mobil, chápeš, ale to je jako malinký, to je prostě crazy. Podle mě, kdyby přišel do té Ameriky a ukázal mi tady to, tak by si myslel, že jsem prostě špion ruský. Je to skvělý zařízení a čekal jsem právě na upgrade, že třeba, kámo, přidají těch 120 Hz. No, to se nestalo. 120 Hz má jenom Studio Display XDR, který stojí, ty vole, kolik stojí? 70 000? 84 000 začíná ta cena a ten základní, tam začíná cena na... Podle ten balíček, jakože ten bundle těch, jako toho cut a tak dále, obecně těch funkcí od Apple udělali jenom proto, aby lidi podle mě nestali, aby jakože lidi nějak jako odreagovali od toho, že jejich produkt je vydají úplně nejvíc zbytečný produkty, iPhone 17 a ten nový displej. 42 900. No tak vydáte ten nový, tady ty levnější, tak to tak chápete, takový to chápete. Takový to, jak Epstein Files, a oni prostě odlákávají tu válku v Iránu a odlákávají ty Epstein Files ty lidi. 50 korunách, ale prostě... Jako chápu, že asi válka nebyla kvůli Epstein Files, ale chápete moji pointu. Není tam 120 Hz. Prakticky od té první verze se ta druhá liší jenom tím, že má o trošku lepší repráky a o trošku lepší kameru. Webku. To je všechno. Jo? Víc tam prostě rozdíl není. Potom vydali ten nový Studio XDR display, který stojí prostě 85 000 a je to menší verze toho jejich Pro XDR display. Jo, protože ten drahý display za těch 120 nebo kolik stál, tak měl 32 palců. Tenhle ten Studio Display XDR... Já musím fakt jako cholečuje, protože prostě hrozně, jako co mám na hlavě, no. Jako chtěl bych se stát nějaký, jak asi na baska, upřímně. Má 27 palců. Takže kámo, já jsem zklamaný. Já jsem čekal, že ten nový Studio Display, ten základní, bude mít 120 Hz. Nemá. Stále je to 60. Nový Studio Display, ten základní, bude mít 120 Hz. Nemá. Stále je to 60 Hz. Že tam někdo vyšepal. Panel. Což není tady storma. je prostě, kámo, zklamalo to. Co si budem. Jako těšil jsem se na to, ale nedá se nic, kámo. Nedá se nic. Nový MacBooky. Ty MacBooky Neo budou dostupný od 11. března, teď už si je můžete předobjednat. Hele, jak říkám, kámo, pokud jste prostě student, tak je to totální banger. Je to prostě skvělý. A je to hlavně i hrozně hezký zařízení. A já vím, že spoustu lidí má strach třeba z macOS, ale mně přijde, že ten systém je tak plynulej, tak prostě přehlednej. Měl, chvíli jsem používal, ale on byl hrozně plynulej. On je fakt hrozně jednoduchý. On je prostě jaký jednoduchý, tak je úplně úžasně zajímavý používat právě. Za mě je Windows hrozně komplikovaný a prostě má ten ty hovna, prostě na to zatěžuje, že jo. A ten MacBook, jak jsou takový prostě jednoduchý, plynulý, tak prostě to je hrozně jednoduchý na používání, prostě pochopí to i podle mě. macOS pochopila byla i moje babička. A ta nechápe ani Android pořádně, jo. Ta je vůbec ráda, že pochopila Android a podle mě i mega easy. Pochopila starou hrozně. Pochopila je prostě macOS, to je prostě věc, kterou pochopí prostě podle mě by pochopil, i prostě prát člověk podle mě, to fakt pochopil úplně každý macOS, jako fakt to je tak primitivní věc, ale to je tak úžasný v tom právě, ale to prostě jak to odladně ten macOS je prostě nejlepší. Plynulej, člověk si tam může dělat co chce, já ho prostě používám několik Co to je za let a jsem s tím sisnulej, člověk si tam může dělat co chce, já ho prostě... Je to fakt byla nějaká Zelda? Co to je za hru? Počkej, to jsem někde viděl, ale fakt je fakt Zelda, ty vole, ale už jsem někde viděl, fakt to je fakt Zelda. Ale, nebo co to je za hru? Ne fakt, ale já jsem fakt neviděl. Si používám. A za to nebude, protože tam, že jo, Apple asi, já netřebuji, že Apple dá nějaký. Několik let a jsem s tím systémem fakt mega spokojený, hlavně hrozně hezký. Nic, je tam pár chybiček samozřejmě, ale to je kvůli tomu, že já používám, vole, beta macOS, protože jsem postižený a používám beta systémy, tak vole, pak si stěžuju na chyby, jo, když nemáte beta systém, tak to všechno prakticky funguje v pohodě. Samozřejmě macOS si užijete líp, když máte iPhone, ale není to úplně potřeba, jo. Já občas taky Maca používám s androidovýma telefonama a je to úplně v pohodě, protože třeba na novém Pixelu už teď funguje AirDrop, takže si můžete i z Pixelu airdropovat do svého MacBooku. Dobrý. Jo, nebo to není Zelda, more, je to však vypadá... Vím, jak vypadá Zelda, co to vypadá jak Zelda nejvíc, jak vypadá Zelda, čum, ty vole. Čum. Tak je to a plynulej. Používám... Jo, čum, to je Zelda, to má mega kámo, jak je Zelda, ty vole. Co pěš si to běžím, že jo?
Tak, no to počíme, a ty grafika všechno pak zhledá hrozně. Já jsem, ne, to je Hyrule Warrior, no jasně, počkej. To bude, ne Hyrule Warrior, to bude ten, tak jsem mu říkalo, já vím, co to je, od Ubisoftu, že jo. Ubisoft Games. Obrázky jsem super rád nechtěl, ale počkejte. Já vím, že Ubisoft, je to od Ubisoftu, to vím, jak to je, ten napodobení na toho. Právě ta napodobenina, pro mě to je ta napodobenina. Já to najdu, lidi, já vím, že teď asi vám to úplně nezajímá, ale to prostě najdu, já to prostě potřebuji najít. Jakože cenu. Miloval jsem, já Rabbids Party, to Rabbids. OK, ne. Jestliže jste o tom novým, že bude vycházet ten nový Assassin's Creed, ten remake, to asi to Black Flagu, což Black Flag asi teď hraju. A je fakt to, já hrál jsem a je fakt popíču upřímně. Takže fakt těším se na něj. To je fakt dobrá hra, to jsem slyšel, to je s tím Cartmanem, nebo tím South Parkem. Kam to je? Hyrule Warrior? Ne, nevím, je to. Co to je, sakra? Rebellion. To je kurňa. Jo, Immortal Phoenix, to je Immortal Phoenix podle mě. Jo, to asi bude Immortal Phoenix. Immortal Phoenix, right, to jsem hrál chvíli právě. Immortal Phoenix Rising, ukáž. Je paráda, že to hraješ. No, i když. To asi nebude možná, ale prostě já vím, že to je pán nejvíc jak Zelda. To je pán nejvíc jak Zelda, lidi. To není seklo se to. To asi je chyba u tebe, kámo. Několik let a jsem s tím systémem fakt mega spokojený, hlavně už mám macOS si užijete líp, když máte iPhone, ale není to úplně nějak extra nefunkční. Ale mě líbí ta funkce toho Xiaomi, že jste můžete testat, máte to mobil na Macu a můžete si dělat takhle. Však si vyhledají Zeldu, to vůbec. Kámo, já vím, ale byla to hrozně jak Zelda. Já jsem měl asi konkrétní hru, že Zelda Breath of the Wild asi dám. Zelda Breath of the Wild. To jsem hrál, kámo. Of the Wild. Kámo, byla to nejvíc jak Zelda. A ty srdíčka, jako jo, teď máte ten menu, kurva, teď ty pičuji, ale byla to hrozně jak Zelda, kámo. Ty srdíčka mě hrozně evokují v tom tu Zeldu. Zelda, Hyrule Warrior. Tears of the Kingdom. To je hrozně to Tears of the Kingdom. Ale byla to hrozně, ta hra byla hrozně Zelda. Já vím, že to byla nějaká ta napodobenina, nebo nějaká tady ta verze té Zeldy podle mě, nebo jako napodobenina. Když máte Android a pořídíte si MacBook, kámo, ale To prostě, vůbec, hele, jo, jestli kámo. na příští rok hledáte něco nového do školy, půjdete třeba na vejšku, na Napište lidi do komentáře, jestli to bug Zelda, protože v to fakt bug Zelda. střední, ty vole, MacBook Neo je docela dobrá volba, kámo. Já si myslím, že i na nějaký základní úpravy fotek úplně v klidu. Nějaký Full HD video by to asi taky na střih zvládlo. Jako kámo 4K RAW, 8K RAW, tam na tom asi úplně nesestřiháte, ale nějaký ty základní edity, Tak to bych dal. storíček, reelsek, jo, úpravy fotek, který si nafotíte bych buď dal. na iPhone nebo na zrcadlovku, to MacBook Neo zvládne úplně v pohodě. Úplně v klídečku, kámo. protože jsem si Nevím, koupil co si o tom pestku, ale myslíte vy, jako MacBook Neo kámo, nesmím. já jsem sledoval nějaký názory od prostě Linux. No a že lidi, to teda byl ten krásný MacBook Neo. Rozumím, napište do komentářů, jestli si ho koupíte. Já se to koupit nebudu, ale napište mi vy do komentářů, jestli to koupíte. A uvidíme se nějakého dalšího videa. Nazdárek, párek.